Nenatáčej nás. Nemám, jo? Hlavně nás nenatáčej, prosím. Já tě mám tak ráda. Ej, pane, oni lidi mě neudostí. Krtě, jo, mě mě neškrtě. To víš, že ne. Můžete udělat taky foto? Uděláme nějaký foto teda? Já tě odtáhnu na sever, jo? Maminko. Dohodneme se, že tě odtáhnu na sever? Neli. Ne. Maminko, to je moje nejdražší maminko. To je klíště, to je klíště, to je velký klíště tohle. To je klíště velký. To klíště ne. Ale taky dost jim, jo? Jsem silná, co? Ne. Au! Moje svaly tlačí mě do jameny. No, tohle jsme si nedomluvili. Máma mě dusí. Co ty mámu dusíš? Holky, tak 3, 2, 1, konec. Pouštíme, teď. Konec. Hou, konec. A on ještě furt natáčí. Hala, nenatáčej nás. No, co to je za píska, Já aby nepřiběhl tady ten lovecký pes a nezapustil tě. Já jsem bík. Jsi pana jako já. Já jsem bík. Jaký jsi znamení? Já jsem štír. Štír? A ty? Pana. Co? Pana? Já jsem štír. Neli. Dost. Nenačal páčet. Dost. Pane bože. Já radši zalezu, už nechci.